Tak já vás vítám u tohoto videa. Dneska ukončuju testování tohoto kladívka Parkside. Pokud vás zajímá výsledek, tak se dívejte. Vítejte v tesařském okénku. Když jsem ho testoval, tak jsem vlastně porovnával s kladívkem, nebo tesařským kladívkem Bachko 485 z tajvanské produkce. Proč upozorňuji, že z tajvanské produkce, je to, že Bachko z čínské produkce už není tak dobrý jako tohle. Když se vlastně prohlídnem, tak vypadají obdobně ty kladívka, akorát ten Parkside má dřevnou rukojeť, ale vlastně jinak by měly být stejný nebo aspoň obdobný. Obě dvě jsou 600 gramový. Jo, to těch 600 gramů znamená, že to je toho železa, ta hlava má 600 gramů, jo, takže i s topůrkem bude mít víc, tak si je zpočátku provážíme, zkusíme to zapnout, ano. Takže Parkside i s topůrkem má ve finále nějakých 764 nebo 763 a Bachko i s topůrkem má 839 838, ono to tam skáče. Takže vidíte, že ta váha je rozlišná. Je to tím, že kladívko Parkside má tu dřevnou rukojeť. Takže ono i na první pohled je patrný, že to kladívko je podstatně lehčí, což mi nevyhovuje, ale ostatním to může vyhovovat. Pak když se koukneme na tu dosedací plochu nebo tadyhle na tu mlátící, tak vidíme, že Parkside má hladkou tu hranu nebo hladkou plochu, zatímco Bachko a většina tesařských profesionálních nebo těch lepších kladívek jí má takovouhle s těma zářezama. Ty zářezy jsou tam z toho důvodu, aby kladívko neklouzalo po hřebiku. Když se tady koukneme, tady na ten hřebík, já nevím, jestli to tam bude vidět, tak je vidět, že tam má taky takový zářezy, zatímco třeba tady ten hřebík nemá žádný zářezy. Takže proto jsou, u některých hřebíků nejsou zářezy, třeba tady ty jsou kroucený, tam ten zářez není. A když to kladívko nemá ty zářezy, tak po tom hřebíku lépe jakoby sklouzává. Proto se tam dělají ty zářezy. Samozřejmě, když máte tu mřížku takovouhle na tom hřebiku, tak tam ty zářezy, tak na tom kladívku zářezy být nemusí. Ale je to lepší, protože i když je tam ta mřížka, tak to má tendenci sklouzávat. Taky co mě se na tom Parkside nelíbí, je, že ta hrana je tady skosená víc než u toho Bachka. Jo, takže když trefíte špatně jakoby moc do kraje, tak to má opět tendenci z toho kladívka nebo z toho hřebíku sklouznout. Ještě řeknu, že to, že tam nemá ty zářezy, to není chyba, v některých případech je to lepší. Protože když třeba děláte něco pohledového, nebo palubky, nebo hoblovaný dříví a nechtíc strefíte do toho dřeva, tak vám tam udělá se takový razítko, jak říkám. A když máte také hladký kladívko, tak stačí opravdu jenom polejt vodou, rozprašovat s čem postříkat, nebo se ukazuje dost často, že se to vezme pární žehlička, i když na stavbě kdo jí má, že? A tím se to vlastně to místo navlhčí a ono to samo vyleze a je to prakticky neznatelné místo, kde se tady ta nehoda stala. Zatímco u tady těch kladívek, zvlášť když jsou nový a je tam to rýhování větší, tak je to tam vidět i po tady těch úpravách. Pak když se koukneme, obě dvě kladívka mají magnet, i když u toho Parkside ten magnet se mi zdá takovej méně magnetický.
jo, že vlastně slouží to takhle, že se tam takhle upevní magnet, tak hřebík a teďka vlastně je to taková prodloužená ruka, že to můžete takhle do místa, který potřebujete, je to třeba, když tam nedošáhnete obouma rukama, potřebujete se jednou držet, tak ten magnet tam je dobrý, jo, takže to tady i u toho funguje, ale prostě když do toho drbnu do toho kladívka, tak to má tendenci ty hřebíky upadnout, prostě je ten magnet slabší. Taky ta drážka, která je tady v tom, je u toho trošku menší. Líbí se mi u toho kladívka, že se nehraje na žádný jakoby hogo-fogo, že prostě tady ta hrana je rovná, není to žádný tvarovaný, jak bývá u těch různých značkových, nebo neřeknu značkových, takových ty, jak se snaží upoutat. Jo, je to lepší z toho důvodu, že když potřebujete zatloukat v úzkém prostoru, třeba takhle, tak prostě tím kladívkem se tam dostanete krásně. Když budete mít kladívko tvarovaný nějak různě, že tady budete mít do oblouku, tak ho nikdy nezatlučete tady v tom prostoru. Pak když tady vezmeme tu špičku, tak to jako myslím si na můj vkus to tady mohlo být trošku víc vybraný, protože to je důležitý, je ta špička ani tak není důležitá. To když to se používá třeba, když manipulujete se dřevem a potřebujete ho posunout, tak vám může v ruce klouzat, tak ho prostě zabodnete do toho trámu, někde v místě, kde se to může, jo, třeba kde bude dláp a podobně, abyste neponičili to dřevo zbytečně a můžete zatáhnout. Jo, tahá se tak, že zaseknete a chytnete za tu hlavu a táhnete, protože když to budete držet za topůrko a táhnout nebo nosit, tak vám může vlítnout. Tady u toho Bachka se stávalo, že se strhla ta guma, jo, takže vždycky chytat za tu hlavu. Ale to ani nebývá tak důležitý, když tak se to dá krásně rozbruskou zbrousit, jak potřebujete. Ale spíš, co je tady u toho kladívka, je problém, je vytahování hřebíku, aspoň co mě se týče. Když to bylo třeba 60 hřebík, tak to nebyl problém, ale jakmile už jsem tahal větší hlavičku, tak už mi to tady nešlo, když to koukalo malinko, pořádně nabrat. Jo, je to prostě tím, že tady ta strana je málo vybraná oproti tomu Bachku, který jsem vlastně vytahoval, i když to koukal jenom milimetr. Prostě tady to do toho jde líp, což je vlastně jeden z důvodů, kdy já vybírám kladívko, tak potřebuji, aby mi prostě vytahoval i hodně zatlučené hřebíky. Jinak, když budu posuzovat, jak se mi ty kladívka držela, tak zpočátku, než jsem si zvykl, měl jsem tendenci tadyhle to držet hodně uprostřed. Jo, ale přitom, jak se říká, kladívka je nejlepší držet co nejvíc ke konci. Ale pak už jsem se nějak na to zvykl. Možná je to tím, že to topůrko je o trošku, já nevím, jestli to vidět, je takhle delší. Takže to je možná ten důvod, proč jsem to držel jakoby víc uprostřed. Nevím. No, zkoušel jsem s ním zatloukat hřebíky. Jednak jsem zkoušel 220, na kolik ran to udělám. Takže jsem to nejdřív zkoušel tady s tím Parksidem. Pak jsem to zkoušel Bachkem. Jo, u toho Parksidu jsem měl pocit, nebo možná to nebyl pocit, prostě u toho Parksidu se stávalo, a to díky tomu, že to nemělo ty zářezy, že ten hřebík nebo to kladívko po tom hřebíku sklouzávalo. Thank you.
což u toho Bachka se nestávalo. Pak jsem samozřejmě i zkoušel s tím zatloukat 60 hřebíky. Tam to myslím bylo tak na stejno, akorát jak už jsem nebyl tolik zvyklý zatloukat ty hřebíky, tak už mi tady v dlani začala ruka trošku pobolívat, jak jsem nebyl zvyklý držet ty hřebíky. Když mám tak teda ty kladívka takhle zhodnotit, tak největší strach u toho Parksidu mám samozřejmě s tou dřevěnou rukojetí, že tady je ještě ke všemu seslabená a že při tahání hřebíku nebo když vám ten hřebík sklouzne nebo to kladívko sklouzne z hřebíku a udeříte do toho topůrka, což už se mě tady jednou stalo, tak se ho počasí můžete zlomit. Jo, většinou to spíš hrozí, když zatloukáte větší hřebíky, tak třeba po 20 takových odloupnutí, tak už je ta násada nebo ta rukojeť tak zeslabená, že už může odpadnout. Když vezmu, když jsem začínal a jeden kolega tesař měl dřevěnou rukojeť u tesařského kladívka, tak ji měl ještě tady v takovém jakoby plechovém pouzdře, který vlastně zabránilo tomu, aby docházelo k tomu odštípávání tohoto půrka. Zatloukaly ty hřebíky se mi docela jako, jak je to lehčí to kladívko, nevím, jestli to má na to vliv, ale myslím si, že ano, tak prostě měl jsem pocit, že při zatloukání mám, prostě musím dát tu ránu navíc, což třeba, když celý den člověk tluče hřebíky, tak to potom na té ruce je znát, že pobolívá, že je unavenější. Ale jinak já si myslím, že to není zas tak špatný kladívko na to, že stálo 170 korun. Tak jakoby kvalitu provedení bych, no, s kvalitou bych ho poslal někam. S kvalitou kladívka bych ho asi srovnával tady s tím Bachkem, nebo jako s kvalitou, já tím myslím, jakoby, co se práce týče, nebo vytahování hřebíku a takovýhle, tak bych ho porovnal tady s tím Bachkem. 485 čínské produkce, což už jsem o těch dvou kladívkách natočil video, když tak se koukněte na odkaz. Abych to shrnul, tak si nemyslím, že když se ho někdo koupí, že prohloupí pro ty kutily příležitostní pracovníky, že by to mohlo být v pořádku. Myslím si, že je lepší než takovýhle obyčejný kladívko. A to z toho důvodu, že když už se stane, že vám to sjede, to kladívko z hřebíku, tak dost často se zarazí tady o to. Takže se nemusíte úplně bát, jakože si hnedka zničíte to purko, ale přece jenom si myslím, že to není ono. To je jako problém je i ve vyvážení toho kladívka, to jsem zapomněl zmínit, že když si vezmu Bachko, tohleto, tak mi okamžitě vlastně ta rukojeť padá dolů. Ale když si vezmu Parkside, tak zůstává v rovině, což je potom problém, když lezete po střeše nebo někde ve výškách, nebo seskakujete někde, že vám může vypadnout z kapsáře, když to máte jenom v nějakém voku.
tak může vylítnout nebo prostě takhle se vyvrátit. Měl jsem s tím právě docela problémy, že furt mělo tendenci mi z toho oka vypadnout. Takže pro ty výškové práce to prostě není kladívko a spíš bych řekl, že by se měl zakázat na výškové práce. Ale jinak jako si nemyslím, že by to byl špatný kup. Původně jsem ho chtěl, až natočím video, zahodit nebo spíš někomu věnovat, ale si ho nechám jako takový rezervní, nebo když budu právě dělat palubky. No a to je teda pro dnešek všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte, že tam jsou takový pod videem takový ikonky jako like nahoru. Pak je tam, kdo nemáte odběr, je tam určitý srdíčko. To je taky docela dobrá věc. A zvoneček, aby se nepřišli o žádný další video. Tak jo, ještě jednou děkuju. A u dalšího videa se na vás těším. Ahoj. A teď se hřeni zdar. Jo, a ještě jsem zapomněl. Já už jsem tady vlastně o těch kladívkách jedno video natáčel. Dělal jsem tady takový pokus o živák. A jestli jsem něco zapomněl teď tady říct, tak určitě jsem to tam řekl. Takže pokud vás to ještě jednou zajímá, tak si ho poslechněte nebo koukněte na něho. A asi tam možná bude i něco, co jsem tady nezmínil. Takže ještě jednou děkuji za zhlédnutí a tesařeně zdar.